můžeme. Tady nemáš ani na jednom. Tak se a chodíš se do školky. A naučil jsi se nějakou básničku, připravil jsi se na co? Co nám dneska řekneš, nebo písničku? Básničku. Od jeho jde do provody, teď to vajíce malovaný, nedáte-li malovaný, teď se aspoň bílí, slepička vlastně se jí. No krása, a kolik jsi si ukoledoval vajíček? Hodně. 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 Odkud jsi k nám přišla? Z Doubravy. Z Doubravy, ty vidíš Doubravu. A Tereska, co jmenuješ příjmení? Pamatuješ si to? Tereska Tomková. No tak to je jasné, že ty takhle všechny zvládáš, Tereska. A Teresku, umíš nějakou písničku anebo básničku? Určitě jo, teď jsi zbloukala přece na křičku a ty už to. Myslíš, že bys mi nějakou básničku třeba zpala? Písničku? Písničku. Skákala přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku náš, co děláš, jsi tak vesel stále, se k vám, nevím sám, hop a skákal dále. No to bylo krásné. Ty se vůbec nestydíš, ne? No, není čeho. Je strany další a ty kratší. A dokázala jsi, co je to za tvár ten zelený? Je tady jeden, anebo dva, nebo tři, anebo čtyři zelené tvary? Dva. Tenhle zelený tvar, dokázala bys to pojmenovat? To je kolečko. A ono se tomu říká trošku jinak. Kolo. Kolo. A je to taky kruh. Jo. Úplně na každém se to zkouší. Dobře. Mám to tady ještě jednou tabuli byl velký papír. Vždycky na začátku nebo na konci. Vzpomeneme. Ne. Zkoušeli jsme, jestli se umíte. Podepsat. Tak, to zkusu neumím. Tady na tu linku si zkus podepsat. Na bytečku. Tak. Co Pinko? My si spolu tady po tom poličku popovídáme. Pak si něco nakreslíme. Něco si ukážeme. A myslím, že nám to půjde úplně suprácky. Jo. Tak jo. Řekneš mi, Sofínko, jak pak se jmenuješ celý jméno? Sofínka Hujerová. Hujerová, super. A kolik ti je, Sofín? 5 let. Teda. Kdy pak ti bude 6? Kdy budeš mít? Kdy budeš mít na rozky přesně, kdy v létě víš? Kdy? A měsíc třeba? Červenec, červenec, srpen. To nevíš. Já si to taky někdy pletu. Tak to nevadí. V létě to bude svítit sluníčko, to bude super. Tak a znáš třeba nějakou písničku nebo básničku o létě nebo nějakou, jakoukoliv jinou, Sofie?
nějakou znáš, co jste se učili třeba ve školce. A nemusí být o létě, může být o čemkoliv. No, a jak teda? Nevím. Nevíš, tak kousíček. A třeba nějakou, co jste se ještě učili? Co máš? Máš. A co tam máš? Penál už připravený. Nůžky, Šaty. Tak si je promění, jak jsou srovnané. A zkus je namalovat do toho rámečku. Je tady namalovat do toho rámečku tak, jak jsou. Seš levák, ty si to schováváš, ne? Tak se vždycky musíš podívat. Celý dárek je nejmenší. No jistě, jak se budu stará. Který je zimný. Spolu. Spolu. A tady maminka se Počí se mnou na hlas. Jedna, dva, tři, čtyři. A v tom žádná není. No, výborně. Ona má i fotky. Jako mám krásně. Ten kvítek, ten kvíčce, ten kvíčce, ten kvíčce.
Tak jo. Tak, super. Proč nevadí, ještě nevíš? Tady máme Teresku. Tak, Teresku, tady na pamětní list, aby se zpamatovala, že jsi tady žila. Tak, Teresku. Prosím. To je moje kvůli. Ale to je moje kvůli. A já bych chtěla, aby si mě. Teraz se slyšný, rozhodně se. Teraz. Babička, děda, nebo máš nějaký sourozence Hanze?
Jaký? Anetku a Tomáška. Aha, Anetku a Tomáška. A koho si vybereš, koho budeš kreslit? Tomáška, tak si vezmi tušku. A nezapomeň, co by všechno ten Tomášek měl. Na co určitě nezapomeneme? Na hlavu. Hlavu, výborně. Co na té hlavě bude? Osy, oči. Osa. Ještě něco? Vlasy. Vlasy. Co bude u těch vlásků? Co bude u těch vlásků? Tělo. Co máme u vlásků? Tady končí vlásky, co tady ještě máme? Uši a hlavu. Takže těším se, že jsme tady. Takže těším se, že jsme tady.
vody překreslit. A ještě jdi do toho na čtverečku stěhání, kde jsou sola. Kádeš to? Kdy nám červený. A zkus to. Na to červený. A na to, na ten začátek. Tři hrvoly. Tři hrtičiny. Určitě. Jo, teď mám tebe koukám, kde jsi přišel. Že jo. Tak, ty budeme teď potřebovat tady k poslednímu úkolu, který si tady na tom papíře splním. Já, aby ta první kytička byla červená. A ještě to máš, nebo musí to všechno snědat? To nevím. Tak máš ještě něco schovaného doma? Nebo to snědl, Katí? Mám ještě něco schovaného. Já si myslím, že by ti to nesměl. Dobře. A víš to, a připravila jsi si nějakou básničku nebo písničku? Kolik zápisů? Znáš nějakou básničku nebo písničku? Prostředí, která je prostředí.
Do druhé.
To je všechno stejné. Až poslední je jiné. Tohle je A. A tohle je napsaný pro. Takže to je pro Dominika. A tady znáš to Dominice. A máš tady napsané, že těšíme se na tebe 4. září. Teď ještě budeš chodit do školky. Myslím, že se vyspí hodně kam. Ještě do školky půjde. Pak bude léto, budeš se chodit plavat. A pak přijdeš do školy. A ještě tady máme napsané. Je to je správně. Tak jdeme. Já ti podržím. Měj se krásně. Děkuji, že jsi přišla. Užívej si jara a léta. A pak přijdeš na léto. Tak jsme se dohadali na předškoláčkově, jestli jsi Leontýnka nebo Týnka, vy? Tak chceš do školy? Chceš? No, co tě musíme zkoušet. Pojď ke mně. Pojď, tady si sedí, ta dětička je nižší. Tak co myslíš, Hana? Ty se tady tak rozlídneš, co by se mohlo dělat ve škole? Podívej, co to je tohle? Kreslit. Kreslíte si ve školce? Určitě taky, že? Jo. A z kreslení se potom přejde na psaní. Umíš něco napsat? Co myslíš? Zkoušeli jsme na předškoláčkovi, viď? Co jsme zkoušeli psát, pamatuješ si? Na takový tabuli na velkým papíru, co tam každý zkoušel? Svoje jméno. Svoje jméno. Tak ho zkusíme taky, jo? Tak hezky na tu linku. Zkus napsat svoje jméno. Zkus se podepsat. Ničeho se neboj. Kdyby se to nepovedlo, tak se nic neděje. Krásně. A když si ve školce kreslíte a ve školce taky bude kreslit, nakreslí tady nějakého panáčka, nějakou postavičku. Co tady dělá? Co to je za? Jo, to je tvůj. Tak, nějakého panáčka. Si mamku, taťku nebo brášku, to je jedno. Šup. Takhle omaluje a budou potřebovat přiříznout, že jo? Tak to je